Hezký den, milý pokroví posluchači. Vítám vás u Pokr Podcast by Adel, který tady dlouho nebyl, samozřejmě letní pauzička. A mám tady zajímavého respondenta. Já už jsem se na něj těšila tak rok, až přijme místo tady v podcastu a budeme moc probírat různé pokroví záležitosti, protože s Martinem Šaflaříkem se známe už roky z pokru. A myslím si, že je to jeden z takových dobře etablovaných lidí, který, který bude vědět, o čem mluví. Mimochodem, teda abych Martina představila, tak Martin Šafarík alias Lucky Bird je český pokrový streamer. Dřív hrál profi pokr online. Snažil se asi i live, ale to se moc nedařilo. To je vtip. Já <laughs> A... no, jsem se na to nezaměřoval. <laughs> A teď dělá i šéf doktora webu Pokrman.cz, takže samozřejmě sledujte Pokrman.cz pro nejčerstvější informace. A teď teda k Martinovi. Čau Martine. Čau. Ať ještě trošku malinko napravím, jo? Ty jsi na mě okay. musela rok čekat kvůli tomu, že já jsem chtěl počkat, až vyzbíráš ty nejlepší a až ti zbyde prostor jako pro ten, pro ten druhý sběr, víš, až těch zajímavých lidí protože si úplně nemyslím, že jsem extra zajímavý, že jsou na českém trhu pokrovím mnohem zajímavější lidi, ale je pravda, že se na té scéně nějakou dobu pohybuju a nějaký trošku přehled mám, co se děje v pokrově horách. No. <laughs> Já se taky ve s tímhle tím nesouhlasím. No a o čem si dneska budeme povídat? Mě by samozřejmě zajímalo, protože seš v pokru dlouho, jak už jsme zmínili, tak takový to zhodnocení, jaký byl pokr, jaký je teď, jakam se posouvá. Taková trošku byla, <laughs> jak, to, jak to vidíš hmm. do budoucna. Ale hlavně by mě zajímalo to samozřejmě, co je teď, jaký jsou teď možnosti, protože samozřejmě víme, že legislativa nám tady ořezela naše minimálně online pokrový prostředí, kde se dá hrát. Takže bych se ráda zeptala i právě na tohleto, jak, jak ty to vidíš. Ale začněme teda tím, co bejvávalo. My jsme se dřív scházeli naživo v Ambíku. Mm -hmm. Myslím, že to můžu říct. To byla taková, takový pokorový začátky tady, kde se tam hrály stovkový rýbajáčky. A vlastně byl to takový trošku divoký západ ještě v některých jako věcech, který se samozřejmě postupně Utahovali, měnili a samozřejmě některý určitě i k dobrýmu, ale třeba to online pokroví prostředí, když tady že, byli stáry a bylo tady, já nevím, Vinamax, bylo tady všechno možný a teď jsme vlastně skončili na dvou českých hernách. Tak jak to hodnotíš, ten přechod z toho, já nevím, to je nějakých 12, 13, 14 let, o čem se bavíme, rozdíl hmm. oproti dnešku? Já jsem začal vlastně hrát už na online v někdy v roce 2009, takže se na tom, v tom online pokrovým prostředí pohybuju už 15 let. A samozřejmě jakoby ten rozdíl je samozřejmě jako brutální, jo? protože já když jsem začínal, a tak to bylo v době, kdy probíhal ještě ten pokrový boom. A těch heren, kde se dalo hrát, byly prostě, můžu klidně říct, prostě desítky vyšší. Jo? Tam jako vlastně nebylo žádné omezení. Jo? v trubu, a ten poker online tady nebyl vůbec žádným způsobem nějak jako regulovaný. Zaregistrovat vás nechali nějaký klub herně, takže když jste třeba měli takovou tu uchylku, že jste sbírali bonusy jako já, tak jste prostě mohli projíždět různý prostě vlastně sajty a je různý raycrays a bonusy sbírat. A hlavně byla velká třeba nabídka a i když jste se třeba zaměřili na nějaké speciální formáty, tak jste si našli hernu, kde se třeba něco hrálo. Třeba já jsem rád hrál si ten takže jsem si našel vždycky nějakou hernu, třeba nějak, nějaký speciální format, který jsem mít byl jel. Jo, a samozřejmě, když to vezmu tu dnešní dobu, tak dneska jsme ve stavu, kdy tady nějakou dobu jel jenom jedna herna dokonce, nějakou kartičkou. A pak se to tady nějak jako, že jo, nějakou dobu jeli tři, jel Party Poker, Poker Stars, jel Synotyp. A i když se dá jako asi říct, že jako tři herny stačí, tak samozřejmě tady je ten problém, že minimálně jako v těch prvních letech po té regulaci, tak i ta nabídka těch herem byla strašně osekaná. Byly tam úplně nesmysly, jako že se muselo vybrat 50% garance a až pak se spustil turnaj. Jo, až, jako, to už je, Jo, to, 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 bylo, bylo to, to výhoda nevýhoda, nějakou dobu nejeli K.O. turné, ta nabídka byla špatná, pak se to nějak srovnalo. Dneska teď v tuto chvíli máme ty herny dvě. Já si myslím, že jako pokud člověk hraje rekreačně, tak si jako vystačí. A pokud je to rekrant, který hraje trošku víc, může trošku trpět. Pokud je to člověk, který má sen o tom, že se třeba pokrem bude zajišťovat nějak svůj život, tak to má hodně těžký a myslím si, že jako jediná cesta pro něj je, je emigrovat. Asi. No na to jo. jsem se tě právě chtěla zeptat, protože jsem tam nám, že ona pokrmana, někdo napíše, že by chtěl prostě hrát víc a co má proto dělat, samozřejmě hmm. jak studovat, co umět a tak, ale má smysl, aby takový člověk, ne, nebudu se bavit o těch dalších věcech, jestli byste to doporučoval, co si můžu zeptat potom, ale jestli vůbec má smysl, aby někdo v Čechách uvažoval o tom, že bude hrát online jako profi? No, a, <zvící> zajímavý, no. Tak jako já znám spoustu kluků, který to jako zvládají. I tady jako z Česka, a, ať už hrajou na synotu, jo, hrajou kešovky na synotu, a záleží taky, jaký má člověk očekávání. Jo. Ono jde o to, jestli, jestli, jako, jestli, myslíš, že budeš pokrém vydělávat 100 tisíc dolarů měsíčně, no tak asi ti nezbere nic jiného, než, než, jako fakt emigrovat. Ale víš, to je zase, my jsme se o tom několikrát bavili, ono jsou ty plné extrému, když se s někým bavíš a kdo ten pokr nezná a řekneš mu, že třeba hraješ pokr, tak si buď představí, že jsi takový ten borec, který je zadlužený, má 55 exekucí, a prostě má ten pokr v té škatulce, prostě uh, jako ten tvrdý gambling. A nebo si o tebe lidi myslí, že jsi jako milionář a že prostě doma přehazuješ prachy lopatou. Jo? A vůbec nikoho nenapadne, že může existovat nějaká skupina lidí, kteří třeba pínkají pokr a vypínkají si tím pokrem třeba, já nevím, 40 až 70 tisíc měsíčně. Jo? Třeba do těch 100 tisíc, což bude jako drtivá většina uh, těch hráčů, kteří to hrajou. Jo? Prostě ty se budou, budou, podle mě pohybovat v tohletom rozmezí. Jo? Když to jako jak samozřejmě v pokru, je to tak, že vy nemáte stabilní jako příjem, jo? že každý měsíc vyhraje 80 tisíc, každý měsíc vyhraje 80, 30. Jo? Všichni víme, že to je tak, že trefiš uh, trefíš Určitě v tom, v tom, uh, tom turnajovém pokru, jo, tam trefíš jednu velkou ránu a pak jsi uh, tři měsíce na suchu třeba, jo, nebo to tak šmrdlíš, Jo, ale lidi si to prostě jak jsem říkal, ty extrémy, jo. že funguje mezi tím letím. Pokud člověk a, dneska nebude mít nějaký přehnaný, a, přehnaný a, cíle, vize, že bude prostě z milionář, tak si myslím, že jako nějaká průměrná výplata se dá vypínkat i v pohodě České republiky. Prostě. Uh -huh. Takže si to dá vystačit tady s našimi českými hernama, jako je teď Synotyp a Fortuna. Jo, jako já si myslím, že, že není potřeba hledat žádný jiný herny. Uh, jo, samozřejmě. Si, teď, ti do toho no. skočím a zeptám se tě na horší otázku, si myslím. Uh, ty jsi s tím začínal, na to se chci zeptat, jak ty se dostal pokru, protože to vlastně nevím, mě taky zajímá, mm -hmm. ale doporučil ty by si někomu osobně, aby hrál pokr? No, tak každý, kdo kouká na mý streamy, tak ví, že já to nedoporučuju, jako aby se člověk dal ten cíl, že se stane profesionálním pokrovým hráčem. Jo, já jsem to, já sám se o to jako nikdy nesnažil, jo, já jsem ten pokr bral fakt jako, jako takový hlavní koníček a bral jsem ho jako takovou zálohu, když jsem zrovna jako třeba neměl zaměstnání, tak jsem si prostě pinkal pokr. trošku víc, jo, měl jsem v životě tyhle období asi jako z, z, za těch 15 let, já jsem se třeba jako naplno věnoval pokru fakt jenom 4 roky, jo, Měl jsem tam nějaký třetí období, kdy jsem hrál fakt hodně. Pak, když jsem dal výpovědní práci, tak jsem zase, než jsem našel nějakou, nějaký jako, nějakou jinou práci, tak jsem prostě zase jenom dohrál. Dalo mi to takovou určitou svobodu v tom, že já se jako dneska nemusím bát říct někde, že prostě chci nějaké podmínky v práci a nemusím se bát dát výpověď, protože vím, že si prostě sednu a že si jako něco na ten nájem a to to si vypinkám. Jo. V tom je ten koníček super, že když se tomu fakt věnujete, tak to může sloužit jako taková záchrana, ale nechci to říkat prostě, aby to znělo, že to může jako mít takhle každý, zase jako být plusový v pokru je jako je velice těžký, jo, a není to úplně easy. Ale za mě já to nedoporučuji. Já doporučuji, aby člověk měl pokr jako koníček, aby se mu věnoval, ale aby si na něm nezakládal svůj život protože jak se pohybují už 15 let v té komunitě, tak lidem, kterým se tohleto povedlo, že se doopravdy jako hraním pokru dokázali zajistit je absolutní minimum a drtivá většina prostě stejně nakonec s tím pokrem skončila anebo se prostě jako, jako tak v tom šmrdlí. Jo? Ale pokr je super hra, jako koníček je to jedna z nejlepších koníčků, který můžete provozovat. Naučí vás to spoustu věcí, naučí vás to věci do práce, do života, disciplínu. Jo, takže doporučuji pokr, určitě začněte hrát pokr s rozumem, ale nedělejte si přehnaný cíle. Prostě. Nějak si prostě řekněte, na co máte. A, a to je jeden z důvodů, proč jako já jsem se o to nesnažil. Já jsem si řekl, ale mám na to ty vole, být jako tady Michal Sklenička, mám na to být jako jo, prostě Pepa Schneider. A řekl jsem si, nemám prostě, jo. A už z toho důvodu se prostě třeba, já jsem se o to nějak extra nesnažil, jo. já to prostě tady klidně veřejně přiznám, já jsem prostě poloviční ryba, jo. Ten pokr mi strašně baví, Nevinu tomu, kolik bych mohl věnovat, teď už vinu studiu úplně minimum, jo, čerpám z toho, co jsem se naučil dřív, takže tak, no doufám, že jsem odpověděl. Určitě, jo. Aspoň, já jsem jenom chtěla s tím, s tím koníčkem, že je to skvělý, jenom to chce opravdu velkou disciplínu a, a viděla jsem, a vím, že ty taky spousta lidí, kteří zavítali do, do kasína, nedokázali se udržet a, a tamhle si zahráli tamhle něco, tamhle něco jiného a a Je potřeba to udržet v určitých mezích, takže já říkám, že třeba já nejsem pro kasino úplně ideální návštěvník, protože já prostě jdu, zahraju si ten pokr a zase mm -hmm. zase odcházím. V tomhle tom je to, si myslím, velmi důležitý. Jo, jasně, tak někdo to třeba tak nemá, taky to nemusí být úplně špatně, to je furt s tou disciplínou, jo to je jedna jako z klíčových věcí. Když se mě lidi ptají, co bys mi doporučil, když si začíná pokrát, tak říkám prostě disciplína. učit si co, na začátku, co budeš rád, zaměř se na jednu disciplínu, nedělej ne to tak, že jo, tak ten týden budu hrát kešovku, teď mi ta kešovka najde, tak zkusím turnaj. Jo, prostě si musíte vybrat jednu disciplínu, ale já jsem hrál si, si ten go turnaj 10 let. Jo, občas jsem si zašel na kešovku živou, jo, nízkou, 10-20 třeba s kámošem for fun, který třeba hráli rádi živý pokr, ale prostě věnoval jsem se tomu, jo, na maximum, abych se dostal do toho stavu, že jsem jako v těch sitkách vyhrával, no. no a teď mi jo. ještě řekni, abych se vrátil k tomu začátku, jak ty se mm -hmm. dostal k pokru? Ale asi jako většina lidí, no, nebo velká část, jak když jsem byl na vysoké škole, tak jsem si občas sadil na sport a měl jsem učit o jedné záskovky a shodou náhody na nějaký přednášce z, z, matematiky, velice záživný. Jsme s kamarádem, a, který taky právě sázel, nebo já jsem sázel, on sázel, já to po něm kopíroval. Jo. Takže on vždycky něco mi řekl, hele, tady mám tyhle typy, on se hodně zajímal o fotbal, jako o sport celkově, takže mi vždycky řekl, hele, to si tohleto, tak já jsem že si to sadil. No a sedíme a koukám, že on tam hraje poker, že? Jo? Já jsem v, už jako poker znal, ale znal jsem jenom five draw, jo? na střední okay. škole jsme hráli five draw ob polívky prostě a, jako for fun a znal jsem výherní kombinace a koukám a to, koukám, to, to, to je nějaký divný, ne, ty máš dvě karty na ruce, on říká, jo, to je Texas Holdem Já říkám, to hraješ jako o peníze, on, no ne, jo, jasně, to hraje o peníze, podívej, tady mám prostě 200 korun prostě na stole, jo, nebo 10 dolarů, tak já, hm, dobrý, tak a, jsem se na to taky podíval samozřejmě, dal jsem do toho nějaký třistovky, za 14 dní jsem z toho měl 30 tisíc, že jo, takže nevěděl jsem, co dělám, jako, jako, nebo takhle, já jsem si jako zamyslel, nad tím, jako, jak by se to asi ta hra dala v tu chvíli porážet, jo? tak jsem si řekl, no, tak asi budu hrát jenom vysoký karty, jo? budu sázet jenom, když to mám. Jo? A tím tím úplně, jenom tu těma dvěma věcma jsem z těch třístovek udělal uh, třic, asi 30 tisíc. Mm -hmm. No, uh, samozřejmě jsem použil Bankro management, takže jsem si bral všechny, stoly na, všechny, peníze na stůl, jo? samozřejmě rovnou že jsem jako dokázal věci rychle stoupat v těch stakes, který jsem hrál, jo. No a pak jsem to vybral, nějak ty peníze, nechal jsem si tam asi desítku, dvacku a hned jsem začal hledat, kde se hraje živý poker, samozřejmě. V tu dobu v roce 2009 se hrála Praha Poker Series na Václaváku, nevím, jestli tam ještě je, kasino Alex, to už asi dneska nebude existovat, se to bude jmenovat Jsem Jalta nebo nějak tak, se to pak jmenovalo, nevím. Tam se hrála Pražská pokerva uh, série, no, tak jsem tam jel samozřejmě hned, jsem vyplácel trojku, trojku za vstup. Je důležité si uvědomit, že v tu dobu jsem byl jako student, takže... Uh, a na trojka tu dobu bylo... ještě trojka byla hodně, že? <laughs> no, jasně, Když ho. to porovnáme teď. Jasně, jo, takže to byl jako první strašný ranec. Ale tak já už jsem měl takový to, co má ten každý začátečník, že jo? Tak jako viděl jsem, že jsem tady za 14 dní udělal 300 korun 30 tisíc, takže za mě jako za rok musí být miliardář, že Jasně, a hlavně že... máš v tom stradičku a věříš si, že jo? No jasně, tak no. <laughs> takže jsem byl tam a tam jako se taky projevilo to, jak jsem to hrál krátce, jo? Protože já si pamatuju dodnes, já jsem moc nepamatuju hendy, který bude hrajou, minimum, jo? A tuto tu hendu si pamatuju dodnes. Jo? Protože jsem tam přijel, nějakou dobu jsem hrál a prohrál jsem, uh, prohrál jsem kvíny do Age Jacka preflop. A já si úplně pamatuju ten pocit, jak jsem byl úplně v šoku. Úplně vyřízený, jestli se tohle to může stát? Jakože máš dvě kvíny, někdo ti dá jako call all inu s Age Jackem, jo, a že ty prohráš. Já jsem absolutně nechápal, co se stalo. Já jsem tam úplně seděl opařený. a jo, asi fakt pět, pět minut jsem se z toho zpamatoval, než jsem pochopil, co se děje. jo. No, na nic tak, z turné jsem vypad, tak jsem vzal zbytek peněz, samozřejmě vzal jsem si to na kešovku, že jo. A tam v tu dobu už seděli lidi, jako je prostě Martin Kabrhel, jo, Ondra Gec, Kropáček a všichni, kteří tam seděli a čekali prostě na kapra, jako jsem já, že jo, který tam přijde odevzdat, jo, ty peníze, no, tak jsem tam chvilku odevzdával, jo, zvolili mi 7 tisíc, to jsem teda ještě nějak dokázal otočit, že jsem vyhrál asi 40 tisíc. Pamatuju si, jsem tam hrál s Martinem Kabrem. Já, jsem tu dobu nevěděl, že to je on, ale jako Martina si zapamatujete, že jo? Jako on je Echa. jako dost výrazná, <laughs> výrazná, osoba, aniž na vás musí mluvit. Jo? A když na vás promluví, tak už je to jasný, jako jo? že jo? pustí ten svůj kolomet. Jo, takže jsem tam s ním hrál heads up. Takže já jsem jako ve svých začátcích, když jsem hrál poker asi, já nevím, v tu dobu měsíc, tak už jsem hrál heads up v Alexu s Martinem Brhelem, který mi řekl, hrál, že asi bude hrát 300-600 ne? tak jsem tam s ním hrál, jo, takým jim dvěma těma svýma 17 tisícema nebo sedmi, jo, tak jsem tak to nějak pak vytáhl na na 40. Odvezl jsem si to, pak jsem to postivě všechno prohrál, samozřejmě. A tak to je dobrý, že jsi v tu dobu vyhrál proti těmhle těm klukům. Ty asi nevěděli, co od tebe čekat, možná. No, no, tak, no, tak, jako asi věděli, no, ale jako tak to štěstí tam bylo obrovský. Já si pamatuju, že jsem tam jako fakt byl mega šťastný. Jako jo. Ale, hele, zbyla mi ta desítka na té herně, která už dneska neexistuje, a začal jsem hledat víc informací o tom, jak poker funguje, kde se dá hrát. Našel jsem nějaký weby, které některý fungují dodnes. v tu dobu měli super jako materiály, měli i výukové videa. Jo? Začalo se to nějak jako víc řešit i v té České republice. Jo. Takže mm. jsem si jel všechno, co bylo možné. Sjel jsem si nějaký věci v angličtině. No a to svoji desítku jsem si přehodil na Poker Stars. A začal jsem, a nějak, nějak jsem si řekl, že začnu hrát sitka. Ono v tu dobu právě hodně tady bylo jako výukový videa na sitka, takže jsem začal hrát ty sitka a jako celkem rychle se mi začalo dařit. Jo, jakože já jsem fakt neměl, že někdo třeba fakt jede dlouho dolů, že třeba prohraje, já nevím, pět tisíc dolarů a až pak se mu začne dařit. Takže jako mě se začalo dařit jako velice rychle, jako fakt net, já jsem třeba 7300 dolarů a jak jsem jako fakt jako dřel v tom studiu na začátku, tak se mi fakt podařilo rychle nahoru, taky byla jiná doba ten pokr byl velice jako jednoduchý. Ty, ty sitka se hrály úplně jinak. Jako jo, tam se prostě hrálo tak, že se třeba první level skoro nehrálo. tam se hrálo to to pět, start, sedm jako startovních kombinací prostě a pak až se hrál push fold, Ale jak jsem hrál, tak jsem si našel, že, jo, že, ještě existují nějaký jako trackovací software, tak jsem si stáhl Poker Tracker 1, víš co, pak jsem si stáhl, pak jsem si stáhl, ono vlastně to bylo autobus, Wizard, to byl jako první nějaký jakoby že solver, který ti ukazoval, jak máš hrát v ty situacích. Dneska, když se na to člověk zpětně podívá, tak to bylo úplně na software, bylo tam spoustu nepřesností, ale nic lepšího v tu dobu nebylo, takže tam jsem prostě vystudoval, dělal jsem si tabulky, no a takhle jsem prostě fungoval, no, na začátku. Pak jsem začal hrát živý pokr, trošku víc, začal jsem s klukymi chodit do hospody hrát, ale jako fakt ty tvrdé začátky jsem měl na tom online, no. Uh -huh. No a když, ty už to, ty už jsi to trošku zmínil, když by si měl porovnat ten pokr tenkrát, pokr dnes, třeba jenom ty sitka, na který ty se specializuješ, hmm. tak jak se hrály tenkrát a jak, jak to hráš dnes? začal se tím, jak, jak je to třeba s tou těžkostí, jo? tak u sitek je paradoxní, že ty sitka jsou furt celkem lehký. Nejsou tak jako mega lehký, jako byly předtím, ale tím, jak už to není takový ten main format, protože třeba v tu dobu, když jsem začínal, tak jako tam byli lidi, kteří dokázali dělat na sitkách milion dolarů ročně. Jo. To jako hráli se sitka, které měly bájen 5000 dolarů. Jo. To už dneska nezapneš, to už dneska neexistuje. Jo. Dneska si ráda, když zapneš prostě 50 dolarů sitku, tak si říkáš, že high stakes, ty mám na ježený jako. Jo, ale Uh, ty sitka tím, jak to není jako nějaký mainstreamový formát, tak jsou stále celkem dobře hratelný, jo? co se týče obtížnosti. Já jsem teď poslední čtyři roky tři hrál kešovky a to můžu říct, že je mnohem těžší. Jo? To, to oproti sitkám, to je prostě jak kdyby si, já nevím, šel hrát baník Ostrava uh, proti baníku Ostravčovice. Jo, prostě. Jo, naučit se dneska hrát sitka ještě nějak obstojně, aby člověk byl break-even nebo byl lehce v plusu. není úplně problém. Tak kešovka je fakt těžká. Jo. To, to můžu říct, že já jsem ji hrál na zřádku na stárech, vylezl jsem jako na nějaký nelupa DNL 100 a tam už jsem to jako nebyl schopen prostě potom porážet už později. Ono teda potom to bylo trošku lehčí, když jako zavřeli to Rusům, jak začal ten konflikt na Ukrajině, tak ne, nemohli hrát Rusové na stárech, ale fakt těžký, no. A takže Rusové jsou v tom dobrý, jo? No, jasně. Jako ty východní, ale na těch low stakes, uh, mikrostakes, low stakes, tyhle ty stakes do nule pade, to ty východní, uh, to ty země východní Evropy, jako prostě Ukrajinci, Rusové, Bělorusové, ty to ovládají, to jako tam přijde, na, na starých přeš do a většinu jako těch regulárů tvoří tyhle ty lidi. Uh, teď uh, dřív třeba v Brazilce nehráli moc kešovky, já si pamatuju, že když jsme jako začínali s tím pokrem, když jsem začínal na MTT, já jsem potom přišel na MTT, když jsem, já jsem právě dal výpověď jedné práce a pak jsem začal hrát na poker, jsem hrát tečka. A v tu dobu se brali třeba Brazilci jako, že jsou to leh, leh, lehcí protivníci. Uh -huh. Že se na ně že, se zobnout. A už i dneska ty Brazilci, tím, jak je to jako uh, slabá ekonomika a ten jako průměrný regulár i na nízký steak, si tam dokáže vydělat jako třeba nadprůměrné platy. Jo, tak uh, oni mají velkou motivaci v tom fakt být dobrý, aby se tím uživili, jo, uhum. jo, jako nějaký ukrajinský hráč, když si vezme, že na Ukrajině já nevím, může být průměrný plat 8 000 korun. jo, a teď si vím, že pokrem vyděláš 30, dneska tady s tím jako nevyžiješ, ale na Ukrajině jsi jako král, jo, prostě nebo někde třeba v Bělorusku a v těch zemích uh, i na těchto stakes 0,10, já si myslím, že tam se živí spousta lidí pokrem 10. Jo? Mm -hmm. Takže ty když začínáš s tím stajist, tak musíš čelit těm hráčům. Jo? Samozřejmě, to je z mýho pohledu. Jo? Já jsem furt rekreační hráč. Když to bude někdo, kdo se tomu jako fakt mega věnuje, tak ti řekne, že ty hráči, kteří jsou pro mě reguláři, jsou pro mě ryby. Jo? Ale když budeš začínat nějakými úrovni, zase nejsem úplná ryba, tak ti to bude připadat těžký. A bude to pro tebe těžký. No. Ale to zase yeah. neznamená, že to nemusíš hrát, jo, víš co? No, jasně. no, ale vraťme se k tomu porovnání. Jak, jak, bys to hrál tenkrát a jak to hráš teď? Jaký jsou třeba rozdíly právě v tomhle Třeba jako já můžu sitkách... porovnávat nějaký turn... Ano, v těch sitkách. Já můžu porovnávat nějaký turnajový pokr a tam se, jak se to změnilo, ale třeba v sitkách vůbec netuším. Ale v sitkách je... Dřív ty jsi měla strašně velkou edge už jenom v tom, že jsi naučila dobře ten pushfold. Jo? Mm -hmm takže jako v rámci maximalizace jako nějaký hodinovky, tak se vynechávaly ty první levely, kde se toho jako moc neviděl, ne, neviděl a tlačilo se to hodně přes to volume. Byly dobrý rakebacky, Jo, já jsem měl tady rigback 60%, třeba někdy jsem měl i rigback, když byly nějaký, ono ještě bylo spoustu, jako na těch hernách byly spoustu, byla spousta promo akcí, kdy ty si dostávala nějaký, jako byly leaderboardy, pak free roly pro ty nejlepší hráče v tom leaderboardu. Jo, takže se to hodně tlačilo přes to volume, vynechávaly si ty první levely a, a, fakt se to tlačilo na ten push fold. Jo. Dneska už tohle to není možné, za první těch her není tolik, takže ty dneska nezapneš 30 jako, jako, nebo, nebo jako 20. Jo. A takže se hraje hodně už v těch prvních fázích a málo se řešil třeba postflop, se málo řešili. Jo? My jako sitkaři jsme jako neuměli hrát postflop, my jsme byli úplně idioti v tom. Ale dneska už musíš vzít každou, každou tu část tý té value, takže se hraje i prostě hodně postflop, hraje se už od začátku, takže já třeba dřív, si to pamatuju, já jsem měl třeba staty 8-8 na těch prvních levelech osm 8, 8 staty úplně Meganit dneska hrajou na tom sitku, hrajou staty, třeba když je to, když je to 6max, tak si tu mi to třeba 30, 40 35, jo, 50 35, hrajou, je to prostě absolutně jiná hra. Mm. Samozřejmě ten push ten push je pak taky důležitý, ale ty strašně málo ty že na, naženeš na tom push protože ten se dá relativně dobře naučit. Dneska už na to máme jako celkem dobrý, uh, uh, celkem dobrý software. Jo? Máš prostě spoustu softwaru, kde se to naučíš. Není to tak úplně. A hodně se dá právě nahnat na tom, že lidi neumí hrát poslup, jo? Takový ty víc fáze, v sitku nejsou moc fáze, tam jako hraješ tak jako seš v průměru, tak se jako na v průměru. Deep fáze na sitku je 40 blindů, 30, jo, jo 50, jo, takže, takže jako naučí se, musí se počítat i, i tyhle ty stack size, no, v těch sitkách. Uh -huh. No a pak jako vedlejší věci, samozřejmě, ti pomůže ti hodně table selecting, jo, někdy, ten je dneska stížený, když se dalo bamhanti dobře, dneska některé sajty nasadili jako věci, které tohle to komplikují, ale v těch sitkách je to v pohodě, tam jako stále, stále se dá jako i dobře table selectovat, no. A to je jenom, aby jsme to vysvětlili, no, že vždycky úplně koukají lidi, kteří hrajou online na tohleto. Mm -hmm. Prosím, ještě table jenom. selecting, jakože, jakože, ty, ty mluvíš tady v pojmech některých, tak jenom vysvětlili všem, co třeba nehrajou online. Jo, prostě vybíráš ty hry, aby si tam měla co nejvíc těch jako slabých protihráčů. Jo? Aby tam nebyly jenom ty reguláře, ale by tam byl někdo, kdo prohrává. Jo? Jako, a tuto třeba na to strašně lidi zapomíjí, nebo opomíjí. Jako table selecting, to ta je prostě tu nejdůležitější v pokru, když chcete prostě jako vyhrávat, jo. Prostě můžeš být uh, třetí nejhorší hráč v pokru na světě, ale když budeš hrát jenom proti těm dvou, co jsou horší, no, tak budeš vyhrávat. Když budeš desátý nejlepší hráč na světě, jo, a budeš hrát jenom s Philem a Ivy, uh, a já nevím, uh, prostě budeš hrát uh, s Romanem Hrabcem a, a Patrkem Jarošem, tak asi vyhrávat nebudeš, jako jo, prostě. <laughs> prostě. <laughs> Jo, a ale... jako, a tohle to je super přesně, protože teď se dostáváme k tomu, k těm českým hernám. Jo, no, ty, ty, tady vlastně celou dobu jsi mluvil uhum. o Poker Stars, jo, kde jsi hrál většinu času. A jak teda by si... Já jsem nehrál většinu času, času na starých. já jsem hrál na jiných jednách. Jo, nej, nej. jo, jo na jiných, jo, jo, problém, na na starých. Ale jako na starých mám odehrál hodně, ale nehrál jsem tam úplně jako nejvíc. Ale ty kešovky jsem tam hrál, ono v tu dobu, kde jsem tam to nešlo nikde jinde pořádně, jo. Uhum. Až uhum. pak jsem přišel na synu teda, no. no ale tak dokončil otázku pro <laughs> no a jak, jak to teda funguje na těch českých hernách? Když bych začala ještě jako jinou otázkou. My teď máme dvě herny. Máme Fortunu a máme Synotyp. Obě mají jiný systém? Na kterém, na kterém se hraje. Obě mm -hmm. nabízejí jiný složení asi těch... Mm -hmm. mají jinou nabídku a samozřejmě mm -hmm. asi zatím chodí jiní hráči. A mm -hmm. když se tě zeptám třeba na synot nejdřív, tak jak to třeba právě srovnáváš, když jsi tady mluvil o tom, jaký tam jsou hráči, tak jak třeba mm -hmm. srovnáš teda synot a třeba ty zahraniční herny, na kterých si hrál ty dřív? Mm -hmm. No... Ale je těžší jako srovnávat to s tou minulostí furt, jo. Protože jako ten stav, který třeba je dneska na Synotu, byl dřív jako i na jiných hernách, jo. Mm -hmm. <laughs> to bylo lehký. Jo, ale... když jako jako, jak uvedeme, jak je to vlastně dneska s tou Fortuna, s tím Synotem, tak Synoty běží na vlastním softwaru, oni si ten software vyvíjejí sami. A já se divím, že do toho šli, protože tyhle ty věci jsou strašně náročné, jsou strašně zdlouhavé. Sice máš možnost jakoby, ty věci řešit operativně, ale není to úplně jednoduché tohle to dělat. Tohle to byl jako od velký krok, že se jako vrhli do toho, že to budou dělat sami, protože je mnohem lepší si to nechat udělat od někoho, kdo už to má předpřipravený a, a nějak jenom to prostě aplikuje, když to jde na ten trh, na který vstupuje, jo, na, na, tu legislativu. Ale teda Synotyp má svůj vlastní software a je určený pouze pro hráče z České republiky, který hrajou. Jo? To neznamená to, že by tam nemohli hrát třeba Slováci, ale pokud je i nějaký cizinec, tedy žije v České republice, má tady nějaký rezidenční pobyt, tak může hrát na senotypu. Ale 95% klientely, která hraje na senotypu, jsou český hráči, kteří mají účet jo, na synotypu. Jo, žádná jiná, ani česká jako sáskovka nebo provozovat třeba slotů, nemá prostě hernu pokrovu. Jo? Jsou to jenom hráči synotypu. Uh -huh. Fortuna běží na globální síti, na síti Pokr, což v tuto chvíli bude nějaká čtvrtá, pátá největší sajta na světě, která má rostoucí tendenci. Já jsem byl docela překvapený, jak tam jedou turné, že se přebírají. Jo, ale tam už hrajete prostě proti tomu globálnímu půlu hráčů. Ona sice Fortuna pořádá i turnaje pro český hráče separátně, a ty teď nehraje ještě tolik lidí, jo, a když zapnete nějaký běžný turnaj na Fortuny, tak prostě budete hrát proti hráčům z celého světa. Jo? Uh -huh. Nevím, který země tam třeba úplně jsou, ale prostě bude to, slož, to složení těch hráčů bude velice podobné třeba jako na Poker Stars. Jo? Co se týče zemí. Tak a teď jaký jsou tam teda hráči? Jo? Tak a... Zajímá mě teď, jaký jsou hráči na Synotypu. Proč by si třeba ty doporučil tam hrát? Proč bych... T... No, takhle. Ono záleží, co hraješ když hraješ turnaje, a, tak jako obecně pole bude určitě lepší na senotypu. Je to daný tím, že na synopu, obecně na těchto těch hernách, a, který běží jakoby na těch kasínech, a, tak a, tam na ten pokr zabrozdají i lidi z jiných disciplín. Jo? prostě o, o když České republice, když sloty po dvou hodinách nebo po jim skočí ta přestávka a 15 minut nemají co dělat. Jo, tak vidí prostě bylo by pokrdem to zkusit. Jo. Takže tam se docela dobře transferují ty rekreační hráči a navíc na synotypu, ono to je i takový jako cíl toho synotypu. Jo. Synotyp Uh, ono spoustu lidí si stěžuje na ten software, že se tam dá hrát jenom jeden stůl a tohle, ale ono jako synotyp právě, když jsme se o tom bavili jako s šéfem pokru na synotypu, tak synotyp nemá za cíl konkurovat jako velkým mezinárodním sajtám. Oni se chtějí zaměřovat na hráče, který jsou rekreační. To znamená, je to hráč, který hraje jeden stůl, maximálně dva, většinou to bude hrát třeba i na mobilu, na tabletu, jo, a hraje to fakt jako rekreačně třeba někde ještě u živého pokru, jo že málo kdy tam potkáš takový ty reguláry, který hrají 16 stolů prostě a, a jako jdou, jdou, fakt za, tu, za, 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 těma výhrama. Jo? každý hráč jde za výhrou, ale oni na to ho hyně tlačí, dejme tomu. Jo? když tam na iPokru už potkáš pokrový profesionál. Jo, tam, když zapneš kešovku, já jsem si tam zapl kešovku, já běžně na senotu hraju kešovky třeba 10-20 korun. Jo, ekvivalent, uh, mm, jo, nebo 25-50 max já hraju, takže ekvivalent nějaký 1, 2 eura, uh, 50 centů euro. Já jsem si tam zaplnil na, na, Fortuně uh, ekvivalentní kešovky a čuměl jsem na to, jako jak, jak, mi tam ty kuci cvičí. prostě. a <laughs> jo? Jo? Jo, když to na světnotu, když to hraju, tak to porážím prostě levou zadní. Jo? Jo, zase, ja, ono to pak vždycky, když taky vidíš s někým rozhovor jo? a říká ti, jak hraje, tak ono to všechno vypadá strašně jednoduše. Jo? že to může dokázat každý. Jo? Jsem sice ryba, ale něco umím trošku. Jo? <laughs> já jako Já byl... To jo, já bych byl nerad, kdyby tady to viděl někdo, kdo hraje po z a řekl si, jo, tak jdeme vyhrávat, jako, jo. Vlastně, jo. Vždycky si na to dávám pozor, jo, abych takhle někoho jako trošku, nevím, jak to říct. Neuvázal k tomu. No, jako, že je to strašně jednoduchý úplně. A tak no, turnaje, když to srovnám, tak samozřejmě turnaje jsou taky lehčí na synotypu, když mě občas lidi poslali hendy, co tam zahráli, tak jako teda co tam viděli, tak, tak, prostě se tomu občas zasmějeme, ale tím nechci nějak ty hráči schazovat. To je normální, já jsem hrál úplně stejně na začátku. Jo? Prostě na synotypu je více rekreačních hráčů, tím pádem je to lehčí. Jo? Na Fortuně je zase větší nabídka, jo. každá ta herna má něco, ně, ně, něco svýho, hlavně jak padly stáry, tak mi přišlo asi 20 správ nebo 30 s dotazem, kde mám hrát, jestli mám hrát na Senaturu na Fortuně, to záleží na vás, jestli jste rekreační hráč, můžete hrát na obou, na obou hernách, je vždycky, dobrý, uh, takhle. Je, je, je vždycky dobrý mít třeba účet na více hernách a jako nějak si vyzbávat to dobrý. Jo, takže když vím, že někde je nějaký dobrý turnaj, kde by třeba mohl být overlay, tak si zahrou tenhle ten leten. Nebo uh, vím, že to třeba zóna hraje tě hodně rekreačních hráčů, jo, tak si zahrou tenhle ten leten. Mm -hmm. Nebudu prostě hrát uh, uh, Big 100 na stárech, když vím, že tam je prostě plný, plný reguláru. Jo? Jasně. Raději... Případně mě napadá jako třeba výhoda zase Fortuny, která není, není na synotu, tak jsou kvaldy, že na zahraniční turné, což Jasně. je super a což všichni hráli vždycky na stárech a, a všichni chtěli trefit nějaký pěkný balíček a si zahrát Jasně. do zahraničí. Jasně, ale pokud je člověk rekreační hráč a zase si chce zkusit více formátů, není něco zaměřený, jo, tak ta Fortuna je dobrá právě v tom, co říkáš. Tam, tam jako oni nahodili jakoby všechno to, co tady ty lidi chtěli. Jo. Chtěli si zahrát satelity do živých turnajů, chtěli satelity o balíčky, chtěli satelity do online turnajů. To tam všechno je subkvaly, tam je miliarda, miliarda, satelitů, takže člověk, který třeba s ním o tom, že si zahraje někdy turnaj s Bajenem 200 euro a nechce do toho prostě vrazit 200 euro rovnou, tak si tam může zkusit ten ticket vystepovat snad od eura. Jo? A to samé jsou mystery bounty turné. Jo. Jo, všechno, vše, všechno tohle tam je. Ta nabídka je široká. Jsou tam ty SITKA, takže si ču, lidi můžou vrátit do roku 2009 a zkusit si SITKA. Jo. Ha, a pro mě já tě, já tě jenom přeruším, když jsi zmínil Mystery Bounty. Já se pak ještě doptám na nějaké věci. Ale co ty si myslíš třeba o tom novém? Já myslím, že to je pořád ještě nový formát. Mm -hmm. uh, myslíš, si, že je to jako dobrý, že je to jako zábavnější, nebo naopak? Uh... Myslím si, že pro rekreační hráče je to určitě mnohem zábavnější. Já jsem od Půrce, uh, já, když jsem hrál MTTčka, tak já jsem uh, Bounty Tourney nesnášel. Jo. Ono se to, uh, protože ono je to kvůli tomu, že když to není bounty, tak většina toho price poolu potom jde mezi ty nejlepší hráče. Jo, tak když je bounty turnaj a koukáš se na to z pohledu profíka, tak tam máš dvě věci. Dobrý je to, že ty lidi to neumí hrát. Jo, ty bounty turnaje. Buď, buď, to hrajou moc agresivně, snaží se po těch bounty moc dít, a potom prostě prohrávají s marginálníma hendama a nejdou po té výhře v turnaji, ty si vždycky musí snažit ten bounty turnaj vyhrát. Jo, musíš být prostě vepředu. Už kvůli tomu, že ty výplaty jsou malé, ty pět jsou malý a chceš vyhrát ty největší bounty. Jo? A že buď to a anebo hrajou moc tight a nezbírají ty bounty, mají malý stack, nedokážou vyřazovat hráče a je to problém. To je v tom dobrý, ale blbý je, že ty, když hraješ uh, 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 normální turnaj a budeš první, a ne, nebo ne první, a když budeš třeba druhý, třetí, tak budeš brát mnohem víc v klasickém turnaji, než v bounty turnaji, jo, jo? takže když potom, uh, já nevím, kolik můžu mít roj uh, v bounty turnajích, 15% ty dobrý hráči, jo, a třeba v těch klasických turnajích budou mít třeba 25%, jo. Jasně. To znamená, že jo? prostě skill je uh, lepší v těch jiných turnajích, než prostě pak tady. Spíš se moc toho pravděpodobně rozdělí mezi všechny, jo, ja. že i špatný hráč si tam často něco odnese, protože někoho vyřadí, má štěstí, jo, takže i Jo, a to je právě dobrý pro ty rekreační hráče. Jo, protože oni mají šanci vyhrát aspoň něco na zpátek a nemusí v tom turnaji vejít v top 10, jo, nebo vůbec jako ITM, jo, Odnesí si peníze ani nejsi v ITM. Na tom Mystery Bounty se mi líbí, třeba na Fortuně to tak, že se ty Bountyčka začnou rozdělovat, často až ve chvíli, kdy jste v penězích. Takže mhm. spousta těch peněz se z toho prize poolu nedostane ven, Uh, aniž byste byli v penězích, ale zůstane to tam. I když samozřejmě ten, ten, ty bounty jsou potom rozděleny velice, velice nerovnoměrně, protože ta, tam máš ty jackpot bounty, ale to zase ty rekreační hráče baví. Mít tam takový ten moment překvapení. Jo? Máš tam ten adrenalin, padne mi teď ta velká výhra, jo? padne mi ta velká bounty. A to baví i mě, jo? když to hraju. Jo? Čekám, jestli mi to padne těch 1900 euro. Boom, a máš tam jenom 5 euro. Jo? A to, to tam dává ten prvek, ten, ten prvek zábavy a to je strašně důležitý. Jo. Ta, ta, pokrová ekonomika musí uspokojit uh, všechny zákazníky. Jak profesionální hráče, kteří dělají, uh, kteří třeba dělají trafik jo, na, na, některých uh, hrách, stakes, ale tak musí uspokojit i ty rekreační hráče. Ty rekreační hráči tam musí naplnit tu svoji touhu po něčem. Jo. Uh, mít tam to zrušení. Jo. My si se nevyhrávají, ale užijou si to. Jo. A když jednou za čas to trefí, tak máš z toho radost. Jo. Je důležité koukat i na tohle. Takže jako kdybych se tomu věnoval profesionálně, tak mi to vadí. A když se na to kouknu z globálního hlediska, aby ta ekonomika pokrová byla udržitelná, tak je důležité, aby tyhle ty hry byly prostě. Jo? A je zvyšuje to ten faktor zábavy a překvapení. Jasně, jasně. Jo? Jako, hle, je furt důležitý koukat na to, že 95% lidí, 90, se tam chodí bavit. Chtějí se bavit, chtějí samozřejmě vyhrát, ale musí je to bavit to, to, to hraní. A ne, že tam přijdou a devět lidí je na ně hnusný, třeba na živáků, a cvičí je tam, učí, jak to hrát, když je to nezajímá, víš co.